Lidi, ahoj. Pojď už, prosím tě. Čau lidi. A pak by si co se tam napsala. Aha, lidi, ahoj. Tam psalo, že? Tak a my jedeme do školy. Co je za den? Pátek. Pátek, konečně. Je? Ale Alin... Pojďte ještě pro losy, prosím. Ale jsme včera byli, kupovala jsem 4 losy, na dvou jsme vyhrali, ale Alin vyhrala kolik? 150. Ježiš, mi se to, ne, nevylívá. Dobře, 150 korun Alin vyhrala. Pak jsme vyhrali, myslím, 20 nebo 50 korun. You came, I was breathless when we first met. Couldn't keep my hands away. I was speechless when we first met. Yeah, you took the pain away. Didn't mind my scars, mend my broken heart. Life was dull until you came. Jsem pozdravila, ale přeju krásné odpoledne, krásný den. A už tady máme... Schováváš. Jaju! My už zase doma konečně. Jsme zítra takové teplo, tak já jdu v bikini do školy. Zítra není škola, zítra je sobota. Ty jsi máš zmátek úplně. Jsem si zastavila ještě v Sincej, tam jsem něco holkám koupila, nějakou blbinku. Jak? A na vám dvěma. Já ukážu pak. Mám asi 3 nebo 4 věci, co jsem tam koupila. Sobě tady takové... Gumičky, je tam strašně rada tyhle ty. Mínko. Saminku máme doma celý týden, protože jsme včera byli u doktorky, dostala erdomet, že je celá zahleněná, úplně no. A sedí to na průduškách. Potom Lali ještě jedno takové tričko, co už dostala na narozeniny. Bylo tam jenom za 19 korun. Tak jsem vzala ještě jedno stejné. Salmínce tady. Takové kalhoty fialové. No. Líbí se ti? Takové fialkové kalhoty a pak každé už jenom leginy. No, jedny pro tebe a jedny pro Jáju. A ty jedny staly 59 korun a ty fialové 159 korun. Tak já mám tady jídlo, mám, au, jsem si dělala rychle steak zase na tom. Kuskus, tak to nepapej. Kuskus a kukuřici, do toho mám vždycky ráda zeleninu. A no, už se nemůžu dočkat, už mám hlady. Tak, dopoledne jsem nic netočila, protože jsem byla uklízet. Teď už jsem konečně po jídle. Jsem byla hlad. A tím, jak jsem minulý týden prostě nebyla uklízet nic a nic... Vlastně a nic... Jo, minulý týden jsem byla cvičit, pak jsem zase lehla, bylo mi zle. A je dneska... 4 hodiny jsem uklízela a úplně mě zada bolí. Zada mě bolí šíleně, takže na chvíličku budu ležet a pak jdu něco dělat. Pak bychom zase kdo něco chtěli vymyslet. A my tu se Saminkou hrajeme hru a jdeme skládat tady. Tak ty mi vybereš. Vy co tohle? Aha, no tak kůlně. Já jsem tobě hýbala. Jo, tak co mám poskladat? Tohle. Tohle vá, jo? Jo. A tady, fajné, že tu jsou otázky. Já jsem měla tohle. Takové fajné. Že? A víš, pamatuješ si, kolik lev spí hodin denně? 3? Ne, že 4 jenom z hůru. 20 hodin denně prispí lev. Ano. Takové... A to dívej, co zajímavé. No, co jsi kulla? Počkej. Tohle. Rybičku. Tak jdeme skládat nějakou rybičku. A tady my jsme jenom delfín. Co ty jsi to poskladala? Víš, co to je za rybku? Ryba. Řekni velryba. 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 A víš, co to mám já poskladané? Lev. Lvíčka. No. A Salmínka si nechce vůbec se vlec lollipop stričko, že? Takže toto jsem třeba nevěděla. Má krokodýl jeden stálý chrup, nebo mu v průběhu života rostou stále nové zuby? Rostou nové. Poznámka, můžou se mu obnovit třeba i 40krát.
Jsem říkala, chci být krokodýl. Salmi, přestaň. Přestaň. Chci být krokodýl. Chci být krokodýl. Já nám přijel z práce a my se Segrou. Tebe na brusle. A, ne, neboj se. A Lali s Ryšou ta jeli na nějaké jídlo. S babi s dědou. Na, vem si to. Mám si čepku. Mám. Neboj se. Neboj se. A my jedem. Papa. Už jsme se vydali na procházku. Holky v kočárku, Saminka zababušená úplně, že? Spíš čo? Lidi dívej. Lidi dívej. Super. A jdeme. Zatím máme kolik za sebou? 11 minut. Jdeme aspoň hoďku. Rychlo chůzí. Kolik máme? Já mám tež mírnou, už jdeme 31 minut. Jsme tady kousek od hlavní třídy u Báňské. Další ten nám vajede, že? A my se tu procházíme ještě parčíkem, teď už jsme trošku zpomalili tempo. Ale kolik jdeme? Já nevím, jestli by pohlasím se. Jo, aha, já se pak podívám. No, zpomalí tempo, ale ještě máme asi tak dva... Nula. Super. Ještě máme tak 2 kilometry do auta. A pak pojedeme. A cestu tady točíme short, se kdo napadl takový fajný short. Jestli jsme skončili v Pepku. Kde jinde? No taková omalovanka, jo? No. A to tam. Jo. Nemají to, to měli tady předtím. Fakt? Je 6 hodin. Máme 11 000 kroků skoro. Ale ztratil se mi GPS signál, takže teoreticky máme více. Pojedeme, no, už mám dost. Už mám dost. Tak já jsem se cestou pak ještě kupovala. Stavovala do Lidlu, tady pro ty vita chlebíky. To je prostě zbožné. Já jsem trošku přimačkla. No a co myslíte, že to je? Co myslíte, že to je? No, jak jinak. Hrníček. Pro Marcela na kávu, protože on ho má v takovém skoro rozpadu. A já prostě teď zbožňuju tady takové ty obyčejné, jenom tak prostě bílé. No. Takže on určitě bude nadšený z nového horníčku. A pasuje tady úplně nádherně na toho jeho dvojitého turka. Už máme šefíka doma. Šefíku, běž se podívat ke kávovaru, co jsem ti koupila. Mám se bav? Ne, vůbec. Máš to? Co? Hrnek, ano. Ať můžeš vyhodit tam ten tvůj hnusný. Jo, tak já hledám tady něco zajímavého. A máš hrnek. Líbí se ti? A ty tam máš takovou hovadinu. Jakou hovadinu? Hrnek. No, takže tady vidíte vděčnost. Vděčnost nula. Tak tohle to bude zrovna taky takové asi možná kratší video, nevím. Tak jsem si rozhodla dneska, že něco natočím, když jakože jsme nebyli doma a tak tady bude tam pusa, to je hrůza. Těším, že to strašně zmizí. A ještě jsem něco chtěla říct, jo, taky jsem chtěla říct, vážila jsem se, když jsem se to vážila předevčírem a mám 4 kila dole, za což jsem strašně ráda. Poprvé jsem si myslela, že to budu mít zpátky nahoře, jak jsem teď byla nemocná, tak jsem, neříkám, že jsem něco prasila nebo tak to ne, ale jedla jsem více méně normálně, že jsem si ten rohlík dala a tak. Ale jako snažila jsem se to pořád držet v rámci možností, no. Ale horší je to, že to na sobě nějak nepocítím, že bych něco zhubla. To si nějak necítím úplně. Ale od příštího týdne už zase jdu cvičit. Teď jsem chtěla zkusit už do toho zapojit pomalinku i ten silový trénink nějaký. Ta chůze a tak, tak jsem zvědavá. No každopádně i ty hubnoucí deníčky, já jsem si říkala, že to je blbost prostě vydávat každý týden. No tam ani není co, ani ty pokroky nejsou takové šílené. Takže budu třeba jednou za měsíc nebo dvakrát. Ne? Vždycky to nějak vydám, natočím a tak, jak bude co. Abych si to aj já sama pro sebe takhle zaznamenávala a pak se mohla podívat třeba na nějaký ten progres, jestli bude, nebo tak. Takže teď 4 kila dole, což je super, no. A mám fakt radost. Jinak je u nás dneska Ryša, tady spí u holek, takže holky jsou šťastné, nadšené. No a my něco asi zase natočíme o víkendu, nevím, ale asi jo, vždycky tu neděli vyjde nějaké to video, no.
takže asi v neděli video, živý stream, to zatím nevím, jestli budete. My teď takhle s Ríšou budeme a pak se zajdem předle. Živý stream zatím nevím, jestli bude v neděli, to uvidíme, ale taky mě napadlo, protože někdy nevím, co třeba natočit a tak, takže pokud byste měli nějaké otázky, tak nám je můžete položit a já bych natočila video a my bychom na ně a my bychom na ně odpověděli třeba, jakože v tom videu, ne v tom streamu, že je to takové, že člověk to více může rozebrat, když jdete na tom streamu, tak to si většinou snažím tak rychle odpovídat, tak no prostě rychle, ale takhle si to člověk rozebere, pak to když tak přeskočí a tak. A klidně můžete aj holek, ty budou težera, nebo spíš jají, Lalita. A její Salminka by možná odpověděla něco, no a to by to mohlo být zajímavější. Takže klidně můžete jí holek, ty budou zase rád, že něco budou vykládat. Tak jo, tak se prozatím mějte a uvidíme se zase v neděli. Tak jo, užijte si hezký víkend a my budeme zase rádi za nějaký komentář, odběr nebo like, protože my teda, Marcovi tomu to je jedno, to řeknu upřímně, ale mi to dělá hrozně radost. Tak se mějte krásně, ahoj!